Ahoj holky kluci, dneska teda poslední vánoční recept, kde budeme dělat low carb, takový jakoby pralinky, jo, nebo prostě bobečky, nebo jak tomu budete říkat, to je vaše věc. Takže je to zase nepečený a je to poslední třetí recept, co jsem vám slíbila, že to bude nepečený cukrový, jo. Bude to teda zdravý, že jo? Takže jdeme si ukázat, co budeme všechno potřebovat. Co budeme potřebovat? Budeš potřebovat jeden pakunk tady těch datlí. Já je musím teda ještě vypeckovat, jo? Potřebuješ mandlovou mouku, ořechy mletý, vanilku nebo vanilkovou pastu, já teda tam dám, a kakao, jo? Tak, jdeme prvně vypeckovat ty naše datle. Tak, k mému překvapení, ty datle jsou vypeckované, takže je tam prostě takhle prdneš, jo? Všechny. Tak. Teďkon si je musíš mixerem rozmixovat. Na co jsem zapomněla ještě na xylitol, takže tam dám 1-2 lžíce xylitolu. A jdeme si to rozmixovat, jo, normálně tyčákem a jedem. Tak hele, když to máš takhle rozmixovaný, ještě jsem tam dala deci vody, jo, tak si to takhle hezky jako vyčistíš. A teď tam dáme ty ostatní ingredience. Budeme to měřit na lžíce, jo. Tak. Tak, dáš si tam 1-2 lžíce, 2,5 mandlové mouky. To stejné množství tady těch mletých ořechů. 1-2 troška. 2 lžíce kaká. Proto jsme tam dali ten cukr, jo, oni jsou jinak datle sladký, že jo. No a teďkon tam dáme trošku té pasty, jo. Asi tak malou kávovou lžičku. Tak, a teď to prostě celý promícháš. Uděláš si takový těsto, jo. A aby ti to prostě drželo pohromadě. Když se teď na to těsto podíváš, tak je ještě furt takový jakoby řídký, tak tam přidáš ořechy. Zase asi 1 lžíci, takže se budeme držet na 4 lžících. A ještě trošku ty mandlové mouky, jo. Ta konzistence musí být taková, aby ti z toho šly dělat hezky kuličky. Jo, takže vypracuješ zase těsto, necháš to chviličku stát, ono se to hezky natáhne. Tak. A budeme dělat kuličky. Tak hele, když máme to těsto, ono ti to potom jako trošičku se ty hmoty spojí, tak děláš takovéhle kuličky, jo? Ty pokládáš bokem na talíř, protože je budeme ještě cákat čokoládou. Já je budu cákat nezdravou čokoládou, ale ty si je pocákej prosím tě hořkou, jo? Tak, děláme kuličky. Podívej se, jde to fakt krásně, jo. Krásně to jde všechno tvarovat. Tak, děláme si kuličky. Tak hele, protože jsem je zkoušela namočit teď v čokoládě, jo, a vypadá to takhle, protože se to tam na ten talíř jako fakt lepí a potom jako vypadají nevzhledně, tak jsem se rozhodla, že to budu dávat do papírku, jo, do tady těch košičičků, jo. Což půjde jakoby líp, vypadá to i líp, je taky uhlednější, jo. Takže jedem, naplníme si košíčky, potom si dáme nahoru tu čokoládu, jo. Nebo si je můžeš obalit ty kuličky v ořechách, jo. To záleží na tobě, jak kdo má rád. Tak a teď jak je takhle máš, tak buď si je obalíš teda v tom ořechu a máš je 100% low carb,
low carb keto, a nebo já to teda zprasím, jo, já si to takhle, tady mám čokoládu rozehřátou, takže já je prostě takhle jako nějakým způsobem nazdobím, jo. Už to není samozřejmě stoprocentní, že jo, keto ani low carb, ale já to musím kvůli malýmu, že jo, on má tady ty nepečený věci rád, no tak zase ať má trošku jakoby, bude mít radost, že papá čokoládku, podívej se, já ji tam moc necpu, jo, jenom takhle, aby to jakoby hezky vypadalo. A takže low carb a keto, rychle je to, viď? Takhle, tady mám takhle tři kuličky s ořechama, obalený v ořechách, ty jsou prostě 100% keto, low carb, jo? Tak a dnešní vánoční edice, takhle vypadají ty naše nezdraví. Dobrý. Hele, jasně, pro tu nezdravou formu bych doporučila ještě tak tam daždičku rumu, nebo ten rumový cukr, jenom to aroma rumový. No a jinak datle tam ani tak necítíš, cítíš tam fajnový ty ořechy, mandle. Jo, za mě dobrý. Takže poslední třetí recept nepečenýho jsem stihla, já jsem vám to slíbila, takže jsem to dodržela. No a příštího videa zase. Čau.